Čau, vítejte u hry Russian Roulette online a zahrajeme si tuto tu krvavou hru a ukážeme si, o co tam jde. Jdeme na to, multiplayer trošku ještě nefunguje úplně, jak by měl, a zatím tam nejsou roomky, tak dáme single. Dáme, buď si můžeme dát team mode nebo deathmatch, tak nejdřív zkusíme deathmatch. Dáme si apartment, max player, kolik tam můžeme mít maximálně? 90, kdyby tam bylo? Zkusíme. 12 maximálně. OK. OK, mám tady gunu. To je dobrý asi, ne? O, dobrý. Takže tady to funguje prostě, že vystřelíte na někoho. A buď máte nabito, nebo nemáte nabito. A... Tak to bylo rychlý teda. Tak jdeme nový kolo. Ten začátek nějak nevyšel, popravdě. Lol, jsem tady flašku. To nevím, co mi to pomůže. Tak tady zkusíme. Nice, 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 nice. První rána hned. Hned kill. Dobrý, ten neměl náboj. Ten se pomstil tomu šmejdovi, co mě sejmul. Ono má helmu na hlavě, lol. Potom taky sejmule někoho. Na koho míří. Dobrý. Takže prostě někdo bude mít prostě náboj a někdo náboj nemá. O, nej, zrušila tu helmu. Dobře, tyjo. Máme ten zpátku 13. maska. Lol. A neměla by to šmejt. No, má masku. Ne, mě nezabíjej. Jak co můžete udělat, jedině takhle můžete uhybat, že vás nemusí strefit, jo. To je... Má telefon. Lol. Ne! Co to máš v ruce? Polož to. Jo, to je jenom gana, kterou může hodit. Tak čau. Já tam neměl náboj do háje. Oh, shit. Cože? To byla trepková weapon asi. Že... On má vysnula, jo. Lol. Tamhle punishment. A ah, dobrý, jsem bych snad i uhnul. Ty prší, mířej na mě do háje. Dobrý. Další mrtvola. A už to tady trošku ubývá. Jako je pak docela... Aha, ne, ne, my se mě, my se mě... A, dobrý. Tak to ty půjdeš, ty šmejde jeden. Zabij ho. Já jdu po tamtom jako. Po šmejdovi, se na mě mířil. Můžu odstředit tu helmu, ne? A, neměl ani náboj. Co? Zkus na mě namířit a půjdeš taky, ty šmejde. Dobrý. Tak tamhle to šmejda se mu. Dobrý. Nechápu ten telefon, jako, k čemu to jako je, tady to jestli jako, můžeš někoho damage note. A tam toho fakt sejmu toho šmejda. Dobrý. To no, jsou ještě nějaký pouta a náboje. No dobrý. A teď už na mě nejde, ale tak. O, ne, po mně nestřílej, jako nebesím. O, dobrý, ty krása, tak ty půjdeš. Ne, oni jdou všichni po mně. Pytle. Daj, dáme znovu. Ach jo, ne, jo, dobrý, pouta vyzkoušu. Já ne, jak to jako vezmu? Já nevím, jestli to, proč to jako nejde vzít. Lol, jsou dva mrtví. To je rychlý kolo, teda. Oh! S těma sluchátkama. Lol. Já vezmu. Ty kráso. Tady to vypadá na pěknýho smrťáka. Čau. Lol. Tak tohle to je si dostane monetizaci, tak nevím. Ty
kráso, 1, 2, 3, 5 lidí. Já nevím, proč to nejde vzít, jako. Nevím, k čemu to je, jako. Tam jsou ty pouda. To udělal, nevím. To je... Ty kráso, tak ty půjdeš. Jako jestli se mě jenom damagujou. Jo, jasný, neble. Jo, dobrý, asi nebude moc střílet. Dobrý, takže buď si můžu vybrat ten item, nebo prostě ne, asi jedno kolo nestřílí, nebo jak. No, asi mi. Oh, on měl tu atrapu nějakou. Ne. Ne. Tyjo, tak ty půjdeš, ty šmejden. Jo, už může asi to je fakt na jedno kolo. Ne, to dobrý. A to on vysnul. Tak tamhle ten jde. Já neměl nabit to, dohaj. Měl jsem tam teda náboj, měl štěstí. Ne, střílej po mně. Au. Lol. Oni mě spoutali. Já nemůžu střílet teďkon. Dobrý. Tady jsou 3. No, jasný. Ty kráso! Dostal jsem se do top 4, tak dáme znovu ještě. To je docela sranda. Jo, dobrý, helma, dobrá. Helma dobrá, to jsem ještě neměl, to jakoby získávám o náboj víc. Teda o život víc. Protože nejdřív se jde po helmě. To je z masky, ne, tady ta maska. To bylo rychlý. Já nevím, já si pokosím všechny kolem sebe. Co? No pytle, já to ani nestačil vzít tu masku. Ach jo. Tak pouta si pořád lepší než nic. To bude ta atrapa podle mě, když tady to hodí. Nevím. Tak co, tak střílej. To už jsme, už je o 2 míň. Ten umře. Jak si ho to nezabilo? Wow. Já nevím, jestli radši vystřelit, jako asi se na to vykašlal, asi prostě vystřelím. Jestli po mně to hodíš, tak tě sejmu, ty šmejde, se sluchátkama. Dobrý, jde po mně, tady toho sejmu teda. Oh, tam nebyly nápoje. Doháje. Sorry. Oh, má ještě helmu, to je šmejd, mohl jsem ho sejmout. Tak asi sejmu tamhle tu ženskou, protože tam má tam tu helmu, že jo? No, to je jasný, no, takže sejmu tamhle tu ženskou, až bude možnost. Mě nestřílej do háje. No, dobrý. Ty krása. Tamhle tu ženskou, která má tu helmu. Dobrý, díky. Ej, sejmu. Sejměte tu ženskou. Mě nestřílej. Dobrý, on jenom nabita. Ale tu ženskou s tou helmou. Já tam zase neměl náboj, tak jako to je pak těžký. Ne! Dobrý. Punisher, maska, dobrý. Hashmate. Hlasím ho. A dobrý, díky. Jsme 4. O, on to mysnul, dobrý. No, tak to jste pak dementi, protože jste měli sejmout tu ženskou, která tam měla tu hlavu, ale... Dobrý, no. Ty to, že jsi po mě vystřelil, tak umřeš, ty šmejde jeden. Sejmi tu ženskou, no je! Tam má helmu. No. No a mě nestřílej. Dobrý, uhnul jsem. Tak dostaneš pouta. Sice se... Tam okolo mí, ale už jí taky sejmi do háje. Sejmi! Pytle.
Ona může střílet? Jo, nice. Já tam neměl náboj do háje. Jsou poslední tři. Tak jí sejmi, já do tebe nebudu střílet, půjdem. A dobrý, dobrý, jak, tak asi jsem vyhrál, jestli teda jako... Ne! Ne! Proč? Proč? Ne! Mohl jsem vyhrát, kdybych tam měl náboj. Ach jo, tak já jsme zase dostal do top 2, dáme to ještě jednou. Krása. Tak jedem. Pouta? Normálně půjde ty pouta? Jo jasně, já to můžu vlastně jenom... Ty kráso, tak... Já nevím, proč ty boti jdou přiloženě po mně. Náboje. Náboje dobrý asi, ty. Jako asi spíš myslím, že musí se prostě lidi zabíjet. Když mají nějaký dobrý itemy před sebou, protože... Jako náboje jsou asi dobrý. Takže se jim mám tamhle toho s těma sluchátkama, protože tam ta tu helmu nebo tady toho. A mě nezabíjej. Možná bychom mohli dát jinou lokalitu. Ne! Jinou mapu můžem dát. Dobrý. Kon to házeš? Po mně též, mate. Mě distraktne. Dobrý. Takže vezmeme toho z toho helmu, jo? Dobrý, nice. Ještě můžu tamhle toho jedno, jo? Sakra. Jo, můžu dva, jo, tak to je super, ty jo. Super, dva týpky s helmou jsem sejmul, ale ještě mám pořád takový to rozhozený vidění. Sakra, jde po mě, nebo ne? Jak dlouho mi to bude trvat? Dobrý. Sakra! Mám jako na celou hru? Jsi nahoru, jsi dolů? Jo, dobrý už. Ne. No zabij. Ne, mě ne! Ty jo, šel po mně. Tak ty půjdeš, ty mejde jeden. On tam má ty náboje před sebou, to musím taky sejmout. Já ho musím sejmout. Ne, ten půjde jako. Za to, zaprý tam má ty dva náboje, takže může dva lidi sejmout. Ty šmejde jeden. Nejradši tak... Tak... Dva je. Ale tak mě to ne, ne to, mě, na mě to nehází, hoď to není, jasný. Čum. Já jsem chtěl vlastně toho šmejda s těma nábojema do háje. No, já jsem se jako vůbec nekoukal. Ale dobrý. No, sej mi tamhle to. On žije? Jak to, že žije? Tady to pak prostě poštěstí. Jo, už. Mně ne, já jsem se měl hýbat. Do pytle! Máme jinou mapu, tady nám to nesvědčí. Tak dáme hřbitov. A co je tohleto? To je asi jenom na to. Vyhrajem. Jo, počkat, co to jako znamená? Your team? Jo, to je týmový. Já nevím, kde je v mým týmu. Jo, to je jako, jako to? Jako zrádci, ne? Jako, že tady jsou tři šmejdi a devět dobrých. Jo, jako město Palermo. Osm. Já budu muset asi ty...
A co to bylo? Sedm. Jako, jak to poznám, jako kde je hodně kde je zlej. Že jsem si vzal tu... To já vůbec nevím, no co to je jako. Jsou tam prostě tři zlí. A... Sedm dobrých. To vůbec nevím, netuším na to, co to je jako. Jo, dobrý, už tam jsou jenom dva. Nice, dobře mi. Takhle by se to mělo hrát, jo, ta soutěž s tím kotkem. Ty jo, pět. Tři, pět. Pytle. No, tak. Tak se jímám tamhle toho asi. Pytle. To dáme znovu. To jsem nevěděl, že tam je i takovýhle mod. Tak nevím, ale já vůbec nepoznám jako... Kdo je kdo. Dva, dobrý! Dobrý začátek. Já nevím, kdo koho zastřelil, ale... Tak střelíme tamhle tu žlutou, možná. Ne! No, tak dobrý, jak nemůžu se moc ani... Nemůžu hejbat rukama. Takže si jmenu tamhle toho černocha, protože ten je zlej. Jo, ona označil tím, že ona je dobrá, jo, jasný. Dobrý, takže tamhle tato nebude. Jo, tak tady ten hituje jí, takže tady to bude šmejt, protože hituje toho, kdo je prostě friendly. O, děkuju. Já sejmu tamhle toho, ten podle mě bude. Ta žlutá a tady ten podle mýho. No tak ten černoch, tyjo. Ten černoch je jasný. Proč nesnímu toho černocha, když ten je jasný? A tady ten. Sejmi ho! No, tak já nevím teda. Jsem dostal tu fejkovou zbraň. No tak super. Sejmi toho černocha. Dobrý, a on byl tamhle ten. Tak podle mě ten černoch, ale jinak. Tak to jsem nečekal, že to bude tamhle ten. Ten telefon je zbytečný házet. Dobrý, já sejmu toho černocha, zkusím sejmout, až se dostanu ke zbrani. Dobrý, jak já ty koná snad. Já to neměl nabito do háje, potom jděte, ale... Ne po mně. No, tak já nevím teda. Tak toho černocha prostě musíme sejmout. Sejměte toho černocha, ne mě. No, tak to je. Tak já to zkusím. Já tam nemám náboj do háje. Sejmi ho. Ne, tak ne, tyjo. Tak teďko nevím teda. Jedna, ale tak to je jasný, jak kdo je, no. Jak to, že já tam nemám náboj? Do háje. Nice. Uhnul jsem. To není možný, tohleto.
To není možný. Ne! Tak dáme znova. On uhnul, to je mrtka. Ty hajzle, jeden. Tak dáme si tuto tu zasněženou a opět tady máme tři zrádce a Vitek jsou friendly. Tokrát jdem na sněhu.
Tyjo, kdybych tam měl ten náboj, tak je mrtvá. Dobrý 8. Zkusíme tady toho sejmu, nebo tady toho? Jo, tamhle ten má, tamhle ta ženská má tu lupu, takže tu necháme žít a tady toho taky necháme žít, ten má taky lupu. Aha, tak dva už. Tak se mám tady toho. Pytle. O! Já jsem to chtěl udělat dobře možná, no. Přece má. Dobrý, no. Já jsem... Tak snad mě nezabijou, ne, tyjo? Když vědí, že jsem... Že jsem v pohodě. Je spoutaný. Lol. Musím si mu tady to. Sorry. To jsem nevěděl. Oh, on po mě vystřelil, šmejt. Tak to si neměl. Ty jo, ještě když víš, že jsem já, jsem friendly. Dobrý, tak ten půjde dál. Doufám, že ho sejmou s tou helmou. Já si myslím, že to bude tady ten vedle mě. Tak bezva. No a pak v dalším kole jdeš, šmejde. Tyjo, 2-3. Tak to je pěkně blbý, tyjo. Ano, mysnul! Ne, mě ne! Tamhle toho. Dobrý, teď půjde tady ten. Ne, mě ne. Ach, jo bože, ne. Jo, dobrý náboje. Hned si je vezmu pak v dalším kole, takže. Že sejmu ty s tou helmou. Takže tamhle tu ženskou a tady toho chlapa sejmu, když budu mít náboje. Dobrý. On měl dva náboje do náje! To není možný tohleto. Tak. Super, díky za telefon. Co tam... Dobrý. Dobrý, jeden. Nice. Tam by asi nestřílel do svých. Ale... Kopy to. No, tak někoho sejmi. Tak co? Tamhle, děkuju za odhalení. Jdu po něm. Jdu po něm, po tamhle tom. Lupa odhalila. Tak ho asi zabij, ne? Já nevím, proč ty boti jsou tak retardovaný. Zabij ho, dej, máš očividně. Lol, šmejde jeden. Já nemám náboje do pytle. Ach jo. No, díky. Tak to je friendly, podle mě. Tady to bude. O, tak ty jdeš, holka. Až se dostanu, jestli se dostanu na řadu. Doufám, že to jednou vyhrajem taky. Nice. Tak se ostřelila sama. Ne, tam vám nebyla, doháje. Já myslím, že je. No, tak díky. No, sejmi ho.
No tak ta ženská možná. Tak zkusím tu ženskou teda. Nebo tamhle to černocha. No tak dash, ty šmejde jeden. Nice! Nice, to byl on! Tak to je... Já si myslím, že... Tímhletou výhrou bychom tuhle tu hru končili. Jako ten single je dobrý, tam to moc neovlivníte, tady jako víceméně jo, protože se tam dá použít voice, takže fakt můžete se vymlouvat a podobně. A nezabíjet ty, kteří jsou s váma, když jste zrádci. Takže jako jo, proč ne, až se to rozjede ve velkým. Jestli se to rozjede, tak si myslím, že to bude dobrá hra. Takže díky moc za sklenutí a mějte se zatím. Čau.